gente eu posso aqui. Tá jogando. Olha. E olha ali também.
pingvin, pingvin, jaký to podám. Můžeš natáčet. Pěkně, Luis. No, stream. No. Tak já to hnu, vytáhnu řetaz, a vyprvně půjdu rád. Thank you.
Jo, vzít pinu. To máme muset vzít dva nebo pilu. Tak jo, chlapi, tak se to má dělat.